Okay. Uch, to nahrává. Tak asi neuhodnete, kde jsme. Koukali jsme se na film Šťastný nový rok, tak jsme se nechali inspirovat a za chvilku vám ukážeme, kde jsme. Skvělně si to poznáte. Jo. Je tady s náma i pan Pavel. Tak ty víš vážně, poznáš se, kde jsme? Já jsem docela ráda, že nejsem zaostřená, protože já, jak nejsem namalovaná, tak to je může jako být... No nedostali jsme dostatek lajku, protože tady paní Čelka zase nenamalovala. Tak kde to jsme? Na Tatru se blízká rovný divový. No, takže já si pak omlouvám za to, že nejsem schopná se namalovat, ale do večera se namaluju. Vítáme vás u dnešního vlogu! Ahoj! Je 30. Děkuju. To je dobrý, jak my si myslíme, že jsme vtipný. Tak jo. No, každopádně. Mějte se moc hezky. Tak. Rozhodli jsme se vám natočit vlog. Zkusíme ho vydat ještě dneska, pokud bude dobrá Wi-Fi, ale moc tomu nevěřím. Že to bude silvestrovský vlog, ale ze Silvestra vyloženě. Z toho večera vám uděláme až zítra. Jo. Protože, jo, jo, jo. Myslím si, že je na co se těšit. Jo. Protože tady máme... Trpské pleso. Já jsem myslela pana Pavla. Takhle. Pleso tady taky máme. Ale ne trpské. Železnohorské. Ano, železí to horské. No a máme tady tahače samozřejmě. Tak za chvilku čau. Co je špatně na tomto rybníku? Miky do něj nechce. Co tak se stalo? A já vím. Co? On nemá neopren. Jo, to je pravda. Ty pejsku. To studený by. Plávnou. Ne, radši bude bufetit. Stačí už, já jsem se tam vlečí. A možná, já si myslím, že se bojí, že se nevrátí. Že si najde lepší místo. Ale ne. Je to silnější než on. Ty tam moc chceš, vy? Kudy, Miky? Tak jdeme potom. To studený. Jsme skákali, znáte nás. Co jste viděli na stories, jak se vyválel v bahně?
A tohle je zdravý cukrový, byste si nemysleli. Tady je cukrový. To bude dobrý. Natoč ty chlebičky, tohle není zase tak zajímavý. Jo. Dobrý den. Tak, tady Verunka ze svého lahůdkářství, který si otevřela v Liberci, teda v Praze, ale je to liberecký lahůdkářství, tak udělala chlebičky ještě rychle. Co si o tom myslíš, Miky? Že bys se žral. To stopro. To stopro. Já teda taky nemám úplně hlavu. Ale bylo na sebe. Ty víš, proč tu čekáš? Jo, ale tohle vypadá hezky. Teď se musíme ochutnat znova, jo? My jsme pro vás ochutnávali zdravé sušenky. Cukrový, no. Cukrový. Ačkej, to je ta svíčka, jo? No. Hrnka přinesla svíčku. Ten náš ohňostroj vám. A přinesla taky to. Přinesla taky ten, jak se to jmenuje, gý. A já myslím, že to gý je ta svíčka. Jo, aha. Já vám to ukážu. Ukázat takový prskavku, že máme jako jednu. Já mám jednu. Taky někde jednu snad. Tímto děkujeme Pétě, že nám dala k Vánocům prskavky. No helepte, že to vypadá jako svíčka. Zdravé gina, máš pravdu, ne? No, já jsem bych to zapálila. To pesko nepapaj, tak já zkusím ještě teda toto ovesní. Tak já taky zkusím to ovesní. Tak, já se k tomu taky sednu. Jo, a předtím jsem měla, myslím, tohle. Chutná to jako hopsa koule. A to jsem jako hopsa koule ještě nejedla, ale myslím si, že takhle bych chutnala. Oh, to je hezký, to je tvoje. To je krásný. Já ho chutnám i to ne úplně to fitness. To se třpětím. No právě, jenom si to... To je na máslo, cukr, citron. To je zdravý. No tak to jo. Jenom máslo a cukr. Já to takhle dám zastřít? Nebo nedám? Tohle chutná jako slepený vločky, no. Tohle se neostří. Ostří se tady rajče, tak počkej, já to dám k tomu rajčeti. A jo, to mi nedošlo. Tak se to jsem dám. No. Já se koukám blbě, to nevadí. Já taky. Tohle fitness jako je dobrý. Teda tohle ne fitness, je dobrý. Já se úplně bojím, že si zkazím chutím fitness. Není to špatný. Možná ta kuličková kaša. A dobrá. Suchá. No bála mi tu čokoládě a budu se domení. Tohle je ono. Tak já jdu na to taky. To jsme nepekli, to fitness cukrový. Pavle, můžeš zabávat, klidně seš tam v záběru. Vidíte? On není hluchý. No. A vyle tušu. A když se to zlomá. Lepí se to. Je to hnusný. Ne, jako není to vyloženě hnusný. Není to sladký, jo. No. Taková hmota. A četla jsem teďka srovnání jako toho zdravýho cukroví a normálního cukroví a na kalorie vychází normální cukrový líp. No, tak. Protože tam máš jo vločky, ořechy v tom zdravém med a to všecko jako kalorický. A jinak poctivý máslo, cukr. Tohle je takovej náš... Předkrm. Starter. Jo, já, protože ještě není ani 5 hodin a bojíme se, že si všecko sežereme. Jo. Ale tam plná lednička. Jo, my máme hroznou hostinu. Máme koleno, jo. Tatarák, karpáčo, sýry, šunky, a máme tady i šampáň, vám ukážeme. Je to šampáň s naší rodinou. Jo. No. Verunka, já, Pavel, Miky. A sněhulák. A sněhulák, no. No. To je protože není sníh, tak máme sněhuláka. Takže se nebojíme, že umřeme hlady. Sice zítra už asi nebudeme nic jíst, to nevadí. Ne, to máme čočku. To máme, no to vlastně Verunka má čočku. Jo. No, takže asi tak. Mám si něco udělat k pití, mám žízeň z toho cukru. Jo. No taky. A trošku mě bolej kolena, protože u toho klečíme. To. Zkusím ještě jedno. No, já s tím nemazám. Já zkusím tohle s mrozinkama, to ty nechceš, že tam můžeš zkusit ten perníček. Nebo ne? A co to je? Ten bochánek je taky, víš? Jo. Se bojím, aby tam nebylo nějaký to...
bylo dobrý. To je jako marokánka. Zkusím ten pelinček. Já si myslím, že dokousala ta první. Může to bavit koukat na nás, jakýme. Já myslím, že jo. Jinak perníček nic moc. Jako... Marokánka dobrá. Jako chutná, skoro jako perníček. To se nezvednu. Mně se to je perníček. Takže na fitness. No, to se tam asi zamotal omylem. Ne, jako sladký není, takže možná to nás je dali fitness. Tak my se asi ozme potom. Ale tady je. To je tvoje limecký. Jo. Myslím se, že je to Miki. Tak jo, to páčko. Páčko. A já se jdu zvednout. Jste to, co jíte. Tak ukažte tu lednici. Ježiš, uzeniny, to rovnou vyhoďte. Ne, mám tam díčko, to je zdravý. Jediný, co si tam nechte, jsou ty klíčky tady, jak vidím, za 50%. Žhrbá tam je. No. A to moc natoč. Miki, můžu... Miki! Vysmáhni. A čočku tu mám. No. A tohle? To je co za hnus? To není moje. Jo. Tam vždycky říkají, to není mé, to je manžela, to je děti. A tak. To už nedostane. To nebylo na mě, přátelé. No to už nedostaneš. Ty tady čekej. Ty jsi tady rovnala, když tam je celá postel pochlebíčkovaná. To bylo tady skvělý. Jo. Ty jsi mě chotelku, těšíš se? Těšíš se na Vánoce, Miki? No. Ano. Jo, přesně. Tak se já ti koupím po prvou kru. Hezky, 49% Planel, elektro pro každého. Na vaší silvestrovské oslavě nám záleží. Právě teď prosím. Jen za 21,90. Ne, ne. Jo, ten. To už asi je. A zase tam běží ten Itálie, úplně nahý. Počkej, já jsem ta nahý. Kde? Počkej. Už ti to vydám. Už jsi říkala, že už to vydám. Nebo si to točíš? Jsi děláme krátku. Straničky. Že už je to otočený, jsem myslela. No, to takhle chodit necháme. No to zavřeme, takhle. Ježišmarja. Sofie! Já teď mám čáry. Svaly? Ty máš svaly. Jo. Jo, ona čáry, no. Tak já to dělám. Už mě nedočekala. Tam, tam, tada, ty si ho bereš. Tam, tam, no to koleno. Děkujeme. Tak pojďte. Mišanku, to nebylo na tebe. Můžu se doříznat. Na. Jen to poprvý. Je to asi tučný, co?
Ne. A zkusím ještě. No, tak to sádlo je ta kůže, co papáš. No a jak se dostanu k tomu masu? Ne, musíš sníst tu kůži. Nebo to nech panu Pavlovi. To spapá on. A my si pokrmeme to maso. Mám jedinej nůž. No to je ten, co jsem přivezla. Tak pojeme to maso. A co ty papáš? Miško, co ty to papáš? Já jsem tady našel. Já myslím, že ty jsi něco našel a dal jsem to. Já si odřezávám jenom ten špek, tak to je fajn. No taky no. No to je dobře. A počka, máš odřezat ty špeky a dám si to maso. Jinak je moc dobrý k tomu třeba křen nebo hřtice. Můžeme si to představit, jaký to a bylo. A chleba máme, ale do toho. No, tak to je dobře. Ne, to je, přesně, já jsem to chtěla říct, že to jako potom už není dietní. No more champagne, and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so gray, so unlike yesterday. Now's the time for us to say to me now that the dreams we had before.
naše problémy. Můžeme začít.